Povím vám jeden příběh. Je o muži jménem tak třeba Karel. Karlovi je teď 30 a cítí se špatně, že v životě nic nedokázal. Dokonce má pocit, že i hovno je v potravním řetězci výše než on. Jako dítě chtěl dokázat spoustu věcí. Například chtěl být kosmonautem a mít nadpřirozené schopnosti. Postupem času se ale jeho priority měnily a on chtěl opravdu jen jednoduché věci. Chtěl mít zdravou a krásnou rodinu, dům s bílým plotem, dobře placenou práci, která ho bude bavit, a na zahradě zasadit stromy. Je druhý den po oslavě jeho narozenin. Karel se probudí a zjistí, že z toho nic nemá. Koukne se do zrcadla sám na sebe a řekne si, proč to nemám? Jeho protějšek zrcadlo mu odpoví. Karle, začni s tím do prdela něco dělat. Zvedni se a jdi za svým cílem. Karel se oblékne a vyběhne ven celý šťastný, že chce něco změnit. Bohužel se neohlédne a zajede auto. Na místě je mrtev. Co z toho plyne? Tvořte své plány hned a nečekejte na příležitost.